Dylan. Co nás hraje poslední? Já jsem první. A jedno, kdo je poslední, ten ustá hodinu jak blázen, ten víš, že... Bych toho udělal teda. Kdo to klepal? Já, dobrý den. Vy jste klepal? Já jsem klepal, no. No, co jsem mu řekl, mi fláknu. Vy to dosvědčíte všichni. Dobré ráno. Kdo je poslední? Pojďte třeba vy s tím zlomeným nosem. Jo, hodnej. Děkuju. No, dobrý.